Vítám všechny na videorecenzi serveru testaro.cz, která se zabývá videorecenzí z brusu nové kamery čínského výrobce Xiaomi s označením Yi 4K+, action kamera. Ještě předtím, než se podíváme na pozitiva a negativa této videokamerky, podíváme se dovnitř balení. Uvnitř balení se nachází vodotěsné pouzdro, s jehož pomocí se můžete ponořit až do hloubky 40 metrů. Toto pouzdro můžete připevnit pomocí redukce a jednoduchého šroubování. Dále je uvnitř balení přítomen kabel s klasickým USB zakončením a USB zakončením typu C. Najdeme v balení dále několik brožurek, mezi nimiž je seznam podporovaných microSD karet a například také stručný návod, který je třeba v angličtině, čeština ovšem chybí. A v neposlední řadě je v balení samozřejmě také kamerka Xiaomi YK+ action kamera, o které si budeme v této videorecenzi nyní povídat. Kamerka Yi 4K+ action kamera je zpracována v minimalistickém stylu, váží pouhých 96 gramů. Uvnitř této kamerky najdeme chipset Ambarella A2 a procesor ARM Cortex A53. Oba tyto kusy hardwareu zaznamenaly výrazné zlepšení, což přidává na kompatibilitě, větším výkonu a nižší spotřeby energie. Hlavní dominantou akční kamerky je 2,19 palců velký LCD dotykový displej, s nímž jsem byl během recenzování vždy maximálně spokojen, nikdy jsem žádné problémy nepostřehl. Displej je velice dobře čitelný také v horších podmínkách. Co se týče horní strany kamerky, zde vidíme reproduktor, vedle něhož je zířka mikrofonu, dále tlačítko pro ovládání kamerky, zapínání, vypínání, natáčení, fotografování a tak dále. Na tomto tlačítku je také dioda. Boční strana, zde je druhý mikrofon. Protější strana, ta hostí krytku, pod níž se nachází konektor USB typu C. K této krytce bych řekl, že velice rychle a svévolně vypadává, což hodnotím negativně. Co se týče spodní strany, na ní můžeme najít kovové šroubování, čili kamerku můžeme upevnit například do stativu. Zde je štítek s některými specifikacemi a zde vidíme tlačítko pro otevírání vrátek, která jsou na kloubu, pod kterými se nachází baterie a microSD karta. Tam se podíváme za malou chvíli. Kamerku musíme každopádně nejprve vypnout. Tak. Přední strana, jak vidíte, šachovnicové provedení, které zřejmě má napodobit karbon. Zde indikační dioda, označení videokamerky a objektiv 12 megapixelů od výrobce Sony. Nyní můžeme otevřít vrátka, vyjmout baterii. Baterie má 1400 mAh, z úplného vybití se nabije za zhruba 2 hodiny. Baterii hodnotím pozitivně, co se týče délky výdrže na maximální rozlišení můžete natáčet zhruba hodinu, 2 hodiny pak vydrží natáčení na horší kvalitu. Vedle kamerky je pak microSD karta, jediná microSD karta, a to je vše, takže tu vrátíme zpátky, stejně tak vrátíme zpátky baterii a kamerka může spolehlivě dále fungovat po stisknutí tlačítka. Celkově hodnotím zpracování velice pozitivně. Myslím si, že kamerka má líbivý design, kompaktní rozměry, tudíž se s kamerkou velice rychle a pohotově reaguje a manipuluje. Až na ten neposednou krytku, která vidíte, že opět svévolně opustila své místo. Jinak si myslím, že kamerka je skvělá a osloví nejednoho dobrodruha.
Po softwarové stránce je tato kamerka velice nadstandardně vybavená. Můžeme se podívat na rozlišení. Těch je více než 10. Největší rozlišení je ve formátu 4K HD při 30 snímcích za sekundu. Dále pak hned pod ním rozlišení 4K, které lze natáčet až při 60 snímcích za sekundu. Jednotlivých rozlišení je zde více jak 10, přičemž nejnižší vidíte 864x480 pixelů při 240 snímcích za sekundu. Dále si můžeme zde nastavovat mnohé položky, například kvalitu videa. Máme zde hned tři položky: vyvážení, černé a bílé, barevnost, ISO, ostrost, EVčko od 2 až do minus 2. Dále zde máme například nastavení Wi-Fi, to může mít frekvenci 5G nebo 2,4G. Dále je zde například informace o použité SD kartě. Zde vidíme, kolik prostoru jsem dosud využil, kolik mi zbývá. Tuto kartu můžu jediným kliknutím klidně naformátovat. Dále zde můžeme nastavit Bluetooth, světlost displeje. Můžeme dát klidně střední, nejvyšší nebo nejnižší. Dále hlasitost, tím, že například kliknu na displej, ozve se zvuk. Nastavení mikrofonu, zvuku reproduktoru, vypnutí nebo zapnutí ledek. Zde můžu zapnout funkci, že mám kameru vloženou ve vodotěsném pouzdře. Tady máme funkci externího mikrofonu a mnohá další nastavení, kterých je zde opravdu mnoho. Je zde například také k vidění krátký tutoriál, který je v podání jednoduché, který je v jednoduché formě za pomocí obrázku, čili se v tutoriálu orientuje také neangličtinář. Vybereme Českou republiku a potvrdíme. Tak, natočená videa nebo fotografie si můžeme pouštět rovnou na kameře jednoduchým zmáčknutím. Tak, vybereme si například toto video. Tady na pravé straně můžeme zvyšovat nebo snižovat zvukový výstup. Pokud se nám některé video nelíbí, jednoduše zmáčkneme. Vymazat soubor OK a video je již smazané. Jak vidíte, displej má také informační nádech vpravo nahoře, aktuální stav baterie, Wi-Fi, mikrofonu, celkový možný čas natáčení. Zde máme, v jaké kvalitě natáčíme. Dále si můžeme například pustit slow motion, timer, loop, který využijí například motoristé, a mnohé další funkce. Zde například můžeme jednoduchým klikem zapnout nebo vypnout Wi-Fi, uzamčit kamerku nebo ji vypnout. Osobně si myslím, že softwarová stránka této kamerky je opravdu nadstandardní. Jsem s ní maximálně spokojen a myslím si, že doporučené funkce využijí také všichni sportovci, ale také v úzovkách obyčejní nadšenci a lidé, kteří si chtějí natočit své krásné kratochvíle, prožitky a požitky. Pokud bych měl kamerku zhodnotit do několika závěrečných vět, hodnotím ji výborně, jedná se o hezké zařízení s nízkými rozměry a hmotností, skvělou softwarovou vybaveností a podporou. Kamerka se hezky používá, hezky se s ní manipuluje, má výborné výstupní výsledky, tím myslím fotografie a videa. Negativně nicméně hodnotím všudy přítomné přehrývání, absenci HDMI portu a také neposednou boční krytku. Pokud se vám kamerka líbí, mohu vám doporučit psanou recenzi na serveru testaro.cz, kterou vidíte vpravo nahoře, anebo také
prohlédnout si některá námi natočená videa, která zase vidíte vlevo. Pokud nad kamerkou přemýšlíte, stojí od 8 až 8,5 tisíc korun, což není málo, ale myslím si, že výsledná kvalita stojí za to.